Takže ahoj, já jsem Jirka, vítám vás u dalšího vlogu. Tentokrát si zase povíme něco o oblasti 51. Tentokrát si přečteme článek, který se jmenuje Trápení zaměstnanců. Tak jdeme na to, ať to máte za sebou. Zatímco všechny předchozí hypotézy jsou jen divoké spekulace, jedno je téměř jisté. Zaměstnancům se nedaří moc dobře. Jedna z mála uvěřených zpráv z Area 51 mluví o žalobě na vládu. 6 zaměstnanců se obrátilo na právníky, aby od vlády vymohli nějaké peníze. V Area 51 totiž byli zasaženi nějakou explozí, údajně vinou podmínek, které zde panují. Podle advokáta Jonathana Turleyho, který poškozené zastupoval, je americká vláda z konspirační teorií nadšená. Proč? Pomáhají odpoutat pozornost od toho opravdu špatného, co se v Area 51 opravdu děje, což je brutální porušování pracovních a bezpečnostních pravidel. V roku 1989 zde zemřel dělník na opravu neznámou, neidentifikovatelnou substrací. Po zásahu chemikálií mu začala stékat kůže z obličeje. Lékaři potřebovali k léčbě vědět, jaké bylo složení látky, která ho zasáhla. Vedení základu však toto přání odmítlo a tak dělník zemřel. Jak na to zareagovala federální vláda? Velmi krátce pragmaticky. Vyhláškou, která stanovuje, že v Area 51 neplatí žádné federální zákony. To je pro tento díl vlogu všechno. Obrázek, který můžete vidět, je satelitní mapa ruská satelitní mapa oblasti 51. Příště si zase něco přečteme, jak již jsem říkal, takže bohužel máte smůlu. Zase vám budu opravovat život.